jsem tady před 8 lety byl a to bylo tehdy v létě, takže vlastně teď jsem tady poprvé na lyžích. A je to zvláštní takhle se tady vrátit a koukat se na místa, kterýma jsem tehdy projížděl a říkal jsem si, jaké by to asi bylo tady lyžovat. Takže se plní sen, no, zdá se. Jsem hrozně zvědav na to, jak to bude vypadat tam nahoře, protože všichni známí freerideři, co tady byli, tak jsem slyšel, že prostě, ať už má člověk za sebou cokoliv, tak na vrcholu nějaké Aljašské hory nebo nějakého hřebenu má člověk vždycky strach a hrozný strach a respekt. Tak jsem zvědav, jak to bude, no. Já jsem si jistý, že strach mít budu, no. Tenhle výlet na Aljašku byl pro mě splnění snu, lyžařského snu. A dost často se stává, že člověk, když má nějaký sen a pak si ho splní, tak to plnění není takové, jaké člověk čekal. A tady v tomhle případě se mi to splnilo prostě na 100%. Bylo to úžasné a já vím, že se musím vrátit znova. To clear, our eyes connected, slowly draw